Dobrý deštivý podvečer, vážení přátelé. Máme pondělí a jako každé pondělí jsem tady pro vás s pořadem Nad dopisy posluchačů. V první řadě všem, a bylo vás několik, kteří jste se ptali, proč nebyl v neděli včera pravidelný program, proč tam byla změna. To znamená, že jsem nečetl knihu o ty holuba Rovnice řešená zradou, to znamená o tom, co dělali za svinstva henleinovci, kteří se potom rekrutovali do sudeťáků, do toho sudeckého landsmanšaftu a další pokračování dějin válečnictví. Měl jsem nějaké povinnosti a znáte to, někdy je osud nepříznivý, zkrátka jsem to nestihl, takže jsem musel dát náhradní program. To se někdy může stát a příští neděli už by mělo být všechno v pořádku, tak jako to je každou neděli. Tak to jenom pro ty, kteří jste se mě ptali, proč byla změna programu. Dál bych chtěl se vyjádřit k té sobotní velké manifestaci, co jsme viděli zásluhou Zdeňka Chytry v přímém přenosu, protože on to natáčel a posílal vám to na Facebooku. A k tomu, co se oficiálně říkalo a jaká byla pravda. Já jsem sledoval v sobotu postupně zprávy, aktuality z našeho mainstreamu. Tak nejdřív řekli, že v Berlíně bylo 18 tisíc, potom to zvedli na 22, nakonec skončili na 28. Německé oficiální údaje byly 44 tisíc lidí. K tomu se potom přiznali i ty naši novinářští poskokové. Já jsem viděl taky záběry buď z dronu nebo z helikoptéry, protože jak jistě víte, Zdeněk o tom hovořil v pátek, že si ty demonstranti, že si najali helikoptéru, aby točili z vrchu, aby to bylo opravdu vidět, kolik tam bylo lidí. A já bych řekl, že tam bylo mnohem a mnohem víc, ale kolik tam bylo lidí, to si z těch leteckých záběrů nedokážu a netroufnu odhadovat, protože oni, aby se nedostali do rozporu s nařízeními, stejně se dostali, protože to magistrát zakázal kvůli koronáči, tak ti lidé tam dodržovali rozestupy, ale bylo jich tam opravdu hodně. Zrovna tak se příliš nepsalo a nehovořilo o tom, že stejné velké protesty proti zotročování, oblbování lidí těmi opatřeními proti koronaviru, takže se protestovalo ve Velké Británii, v Londýně a v dalších městech, ve Francii a v dalších městech a taky v Německu se v některých dalších městech protestovalo. Pak jsem se díval taky na záběry novějšího data. A díval jsem se na záběry u nás z Jungmanova náměstí v Praze, kde se pořádala také akce proti rouškám, proti tomu oblbování lidí. Ať už to pořádal kdo chtěl. Bylo tam lidi, které jsem ani neznal, pak tam byli ty lidé, kteří, já jim říkám, profesionální demonstranti, protože ti demonstrují kvůli všemu možnému, aniž by o tom, proti čemu protestují, měli nějaké hluboké podrobné znalosti. Nicméně jsem byl velice zklamán z toho, že tam bylo pár lidí. A já se ptám, jak je možné, že jestliže by šlo do evropských měst proti našemu zotročování, nic jiného, totiž koronavirus není, nežli zotročování lidí, omezování jejich svobody a postupné ubírání práv a svobod člověka, k tomu se ještě dostanu, tak tam byly tisíce, desetitisíce lidí. Viděl jsem záběry z Londýna, z Paříže. A v Praze, jestli tam byla stovka. Já se ptám, jak je to možné? Je český národ tak odkecaný, tak lhostejný, tak neuvědomělý a je mu to jedno, jen když má co dát na talíř,
že si neuvědomuje, kam to všechno směřuje. A já pak jsem si říkal, že to je možná tím, že ty demonstrace, které se tady během, já nevím, od roku 15 konaly, takže to pořádají hodně stejní lidé. A veřejnost jim přestala věřit. A teď se vrátím k Křičovům. Já jsem byl rád, že nakonec to dopadlo v těch Příčovech poměrně dobře, i když tam byla jména, se kterými vůbec na Vlastenecké frontě nesouhlasím. Nevím, co tam dělal pan Jaromír Novotný, který byl vedle Teličky vyjednavačem našeho vstupu do Evropské unie, a jaké nesmyslné a opravdu ponižující podmínky tito dva vyjednali. Samozřejmě to Telička dostala sakra zaplaceno. Tak to je v podstatě, dá se to hodnotit jako vlastizradu. A navíc tento člověk vyjednával náš vstup do NATO, co je na Evropské unii v současné podobě, a já to viděl od začátku, co je pro nás dobrého, kromě Schengenu, který se nakonec ukázal, že to není jenom šance pro to, abychom nemuseli ponižujícím způsobem procházet hraničníma celníma kontrolama, ale že právě díky tomu Schengenu, a oni to plánovali, nám sem budou cpát všelijaké ty nelidi. A takže nevím, co tam tito lidé dělali, jako je pan Jaromír Novotný nebo Igor Němec, ale přesto, přes všechno se mi to líbilo, protože tam nebyl člověk, který opravdu tam neměl co dělat, a to je Václav Klaus z Trikolóry. A protože mě požádali, jste by někteří z vás, abych opakoval, v čem se, aby se to dozvědělo co nejvíc lidí, v čem se liší Trikolóra od Vlastenecké SPD a další stran, třeba Dělnické strany sociální spravedlnosti, tak Václav Klaus mladší a jeho Trikolóra je proti vystoupení z Evropské unie, že prý by to bylo dětinské. Je proti vystoupení z NATO, no protože bychom byli bezbraní. Je proti referendu, protože lidé přeci nemohou rozhodovat o důležitých věcech, protože to neumí a neznají. Je proti přímé volbě prezidenta. A dokonce prohlásil, že pokud by ve sněmovně byl návrh ústavního zákona o změně systému volby prezidenta z přímé volby na parlamentní, tedy sněmovnu a senátem, že by proto zvedl ruku. On je proti minimální mzdě, protože prý neviditelná ruka trhu, jak říkal jeho tatíček, tak vyřeší vše. Není to pravda. Je to lež. On není proto, abychom měli odvolatelnost politiků. On není pro přímou volbu dalších třeba starostů, hejtmanů. A vysvětloval to tím, že by se třeba dostal na pozici hejtmana někdo, kdo by neměl oporu své strany v zastupitelstvu a tím pádem v radě. Ale to se stalo na Slovensku v minulém volebném období panu Marianu Kotlebovi. A já si myslím, že on jako hejtman Banskobystrického kraje si vedl velmi dobře. Ušetřili se peníze, vybudovalo se tam spoustu dobrých věcí. Je to jenom o tom, aby se ti politici nakonec museli dohodnout. A proti tomu všemu pan Václav Klaus mladší je, a je toho ještě více. A to je ten rozdíl. A z tohoto důvodu jsem naprosto nechápal jeho pozvání do těch Příčov. Ale i když se mi nakonec výjima těch několika jmen to zamlouvalo, protože to opravdu tam bylo hodně vlastenců, tak mi tam přece jenom jedno téma scházelo, vážení přátelé. A teď navazuji na to, co jsem říkal o té demonstraci v Praze, kde tam bylo pár lidí. Tam totiž chybělo jedno téma. A to téma osvěta. Jak zvednout lidi, jak se dostat na úroveň Němců, kteří dlouho, dlouho mlčeli, jak se dostat na úroveň Francouzů, kteří protestují, ono jim to sice není nic platné, ale nicméně ukazují té vládě, začet toho loket. A mezi náma řečeno, ono
ty roušky a ty opatření proti lidem a z důvodu koronaviru, tak oni nebyli pravým důvodem těch demonstrací. Pravým důvodem těch demonstrací, vážení, byl nesouhlas s vládou. A tam se ozývaly požadavky, aby vláda odstoupila, aby byly předčasné volby. Na druhou stranu tam byly některé požadavky jakoby dětinské. Je bylo vidět, že to nedělali lidé, kteří by byli málo znali. Ale jak v tom Londýně, tak v té Paříži, tak v tom Berlíně musel být někdo. Jeden člověk, který dokázal zvednout 10 000, 100 000 lidí. Takový člověk u nás není. Toto nemůže dělat politická strana. Hnutí, která by se o něco podobného pokusila, tak by byla tak dehonestována, tak strhána mainstreamem, že si to žádná strana nemůže dovolit, protože úloha politických stran je jiná. Tady by zkrátka se měl objevit nějaký člověk, který by dokázal oslovit davy, který by dokázal udělat to, co se stalo v těch jmenovaných městech. Tady ten člověk chybí. A proto Češi hníjí doma. Faktem, zase nemyslete si, že Němci jsou nějací rebelové. Ti jsou zvyklí poslouchat, ty mají v sobě ten drill snad geneticky zakódovaný, ale přesto se dokázali zvednout. A u nás se takováhle masová demonstrace konala naposledy strašně dlouho, a to bylo ještě na Václaváku, když to svolali odbory tehdy. A potom to bylo v roce 2015, kdy byla 17. listopadu velká demonstrace, nakonec se několik demonstrací spojilo do toho průvodu a tím průvodem šli ke Strakovce, k úřadu vlády a tam se do nich pustili do některých policajti. Nebylo to drastické, jako třeba v Barceloně, nebo teďka v Berlíně se tam taky děli věci brutální od policie. Nicméně tam pendrekový zákon úřadoval. Od té doby nic. A jak říkám, ti profesionální demonstranti, kteří mnozí z nich opakují do nekonečna pořád ty stejné naučené věci, ti to nedokážou. A my bychom měli společně hledat takového člověka, který by dokázal se natolik zviditelnit a natolik by byl charismatický, že by ho ti lidé následovali. Protože musíme si uvědomit ještě jednu věc. Tady ty omezení, které nám vláda, a nejenom naše, ukládá, jsou celou součástí plánu nového světového řádu na totální zotročení lidí. Začalo to, prosím, úplně nevinně, jestli si pamatujete. Pasy. Povinné pasy v autech. Dneska už nám to ani nepřijde. Navíc máme většinou auta, které dneska, když si ty pasy nevemete, tak vám řvou a některé ty auta po čase řvát přestanou. Ale třeba moje auto řve furt, kdybych jel 100 km bez pasu, tak bude řvát a pískat a to je rozčilující. Protože když jsem se ptal odborníků na dopravu, kolik zachránili život a kolika lidem o ně připravili, kolik lidí o ně připravili, tak to mi nikdo přesně neřekl. To bylo první. A potom pokračovalo to. Vemte si jenom zákaz kouření kvůli zdraví. Prdlajs kvůli zdraví. Podívejte se na historické materiály anebo i historické filmy z dob minulého režimu o buditelích. Ti se sešli na čtvrtce vína v nějaké hospodě, zapálili si režinko nebo fajfku a tam se snažili získat český národ, utlačený český národ pro věc národní hrdosti a obrození české státnosti a vůbec českého uvědomění se. A právě proto se zakázalo kouření v hospodách, aby tam ti lidé nechodili, aby tam neseděli. Když se podívejte na tu směšnou záležitost, dneska jsem četl, já jsem byl dneska u zubaře
A když jsem čekal, než na mě přijde řada, tak jsem si přečetl takový názor pana Primuly, že by rád omezil otevírací doby restaurací. No tak mě to prosím vás někdo vysvětlete. Ten koronavir do 8 hodin nebo 9 hodin nebude, to tam mohou ty lidé být, ale po 9 by to bylo smrtelně nebezpečné. Je to nesmysl. Je to jenom o dalším a dalším omezení lidských svobod. Oni nám ubírají ty svobody. Čas kus po kuse, salámová metoda. A my si nemíme nechat dovolit tyhle ty věci. Já jsem třeba viděl hospody, takové ty vesnické hospody, které tam mají napsáno kuřácký klub jenom pro členy. A členem se může stát každý, kdo si tam dá jedno pivo. Pak jsem byl i na jedné akci v normální hospodě v Praze, to bylo. Byla to taková čtvrtá cenová skupina, byla tam nějaká akce jednoho našeho dobrého známého. A ti na to normálně kašlali. Tam ti lidé seděli a kouřili u toho pivečka a taky tam měli plno. Ale o kus dál, tam, kde to dodržovali, tak tam měli prázdno. A o tom to je to samé s těmi pasy. To samé s povinnými přílbami na prskoletech, na babetách, na pinskách, nebo jak se to teďka jmenuje, na skútrech. To jsou všechno postupné kroky, které dělají pro naši bezpečnost, ale obírají nám svobodu. Já si pamatuju, když jsem byl mladý, tak jsem jezdil na babetě do práce jako protest v podstatě a jezdil jsem na ní rád, protože jsem nemusel mít žádnou helmu. A ono to nejelo rychle, asi jako potom, když jsem jezdil na kole, ale ten nádherný pocit větru ve vlasech, nádherný pocit svobody. Každý, kdo jste četl Kerouaka a nebo viděl i dokonce film, tak On the Road, na cestě nebo na silnici, tak tam se o tom hovořilo. Oni také mohli jezdit tehdách na těch čoprech bez helem. A je to tak pocit svobody, když jedete a máte ten vítr ve vlase. Dnes už chtějí pokutovat lidi, kteří nebudou mít na kole helmu, kteří pojedou na těch inline bruslích bez helmy a další blbosti. To jsou postupné kroky omezování osobních svobod. A tady ten koronavirus je jeden z těch kroků. Já se myslím, že pokud by se tady objevila osobnost, která by dokázala zvednout lidi a lidi by se o to zajímali, takže by to bylo pro náš národ jedině dobře, abychom dělali to, co dokázali udělat Němci nebo Francouzi. Já jsem dneska četl, zase viděl na Facebooku, že to v tom Německu pokračovalo i v neděli. Nevím, jestli dneska, původně tam tvrdili, že mají zásoby potravy na vody na 5 dní, tak se zítra podívám, jestli se to tam něco konalo. Ale druhá věc je ta, že ty vlády na to kašlou. Oni pošlou na policajty obrněný. No, krásné bylo, já jsem viděl na videu z Francie, jak policajti mlátějí, ale i z Německa, policajti mlátějí lidi. Ale když tam zapalovali, jak v Německu, tak v Paříži, migranti, černoši, auta vymlacovali výklady a dělali brajgl, tak policajti před nimi utíkali, protože měli rozkaz. Takové jsme si zvolili v Evropě vládce a proti tomu je potřeba bojovat. A tak mě bylo líto, že na tom Jungmanově náměstí bylo těch lidí příliš málo a měla být plná Praha, plný Václavák, aby si to ti naši páni taky uvědomili. Takže to bylo jenom k tomu, co jsem chtěl říct. Teď ještě plním prosbu pánů biskupů, kteří mi dali, poskytli otevřený dopis nebo prohlášení s prosbou, jestli bych ho neprezentoval, nepřečetl tady. Já ho přečtu tak, jak byl napsán, pak se k tomu vyjádřím, protože ne se vším souhlasím. Ale to je pluralita názorů,
o kterou jsem já osobně volal v 89. roce. Jmenuje se to Pandemie, ekonomický kolaps, reset, Františkova ekonomika. Já se omlouvám, tady mi spadlo napájení počítače. Každoročně probíhá Světové ekonomické fórum v Davosu. Další setkání má být v příštím roce. To už bude po volbách v Americe. Ty rozhodnou, jestli prezident Trump, který představuje opozici celosvětové globalizaci, zůstane ve funkci. Bohužel Rusko už tuto opozici nepředstavuje. Naopak intenzivně prosazuje globalizační karanténu a digitalizaci člověka. Elity se vyjádřily, že pokud Trump zůstane dále prezidentem, jejich plán, to znamená celosvětový reset ekonomiky, započatý umělou pandemií, se nepodaří. Celosvětový reset, který plánují tito architekti světa, má vypnout všechny státy, tedy všechny ekonomické systémy a způsobit kolaps. To proto, aby se lidstvo ocitlo v bezvýchodné krizi a bylo ochotno přijmout jakékoliv takzvané záchranné řešení. Ve skutečnosti půjde o sebevražedné řešení v podobě čipované vakcinace. Tato globální sebevražda má být základem pro nový ekonomický systém, v jehož plánu je likvidace 6 miliard lidstva. Klíčovou roli v tom hraje vyvolávání nových vln umělé pandemie a sériových vakcinací, směřujících k tomuto cíli, tedy ke genocidní redukci. Už Bergogliova encyklika Laudato Si jde v této linii. Je to encyklika globalismu, encyklika zkompromitovaného OSN. Odborný poradce OSN Jay Sachs prohlásil, cituji, podporuji ekonomiku papeže Františka, protože potřebujeme novou vizi. Učení papeže Františka v encyklice Laudato Si a dalšího učení by nám pomohlo najít cestu pro lepší svět. Ovšem, bez 6 miliard lidí. Hlavním cílem hry je teď dostat pomocí umělé pandémie ekonomiku na kolena. Je to i ekonomika a učení Františka, aby pak všichni chtěli připravené pseudovýchodisko z velkého resetu. Plán architektů NVO je udělat skrze pandemii normální život tak netolerantně abnormálním, že lidé budou v blízké budoucnosti prosit o Gatesovy vakcíny. V tom momentu bude lidstvo už úplně šílené. Nové vakcíny způsobí nemoci, čipizaci, smrt, redukci, peklo. Jaké je řešení k záchraně před tímto programem pandémie, resetu, vakcinace, čipizace a redukce lidstva? Někteří navrhují znárodnit majetky i finance těch několika lidí, kteří diktují především svými financemi genocidní nadnárodní politiku. Co biskupský patriarchát na to? Nejsme odborníci, teda byzantský patriarchát, nejsme odborníci v ekonomice a politice. Proto nejsme kompetentní takový návrh prosazovat a rovněž nejsme kompetentní ho odmítat. BKPB na prvním místě vybízí každého jedince k obrácení, k pokání a modlitbě. Nám jde především o život věčný, nás všech, o vaši, teda vás všech, o vaši spásu. Uvědomte si, že dnes už každý, bez výjimky, musí vážně počítat s blízkou realitou smrti, Božího soudu, ale i s hrozbou věčného zavržení v ohnivém jezeře. Jediná cesta k záchraně je Boží syn Ježíš Kristus. On svou smrtí přemohl smrt i ďábla. V něm je věčný život. V žádném případě církevníci typu Bergoglia, který nemají s Ježíšem Kristem nic společného, i když se schovávají za církevní autoritu, vám nezabezpečí spásu. Sami jdou cestou končící v pekle a táhnou za sebou ty, kdo jim věří. Spása je jedině v Ježíši Kristu, a to skrze pravdivé pokání. Za byzantský katolický patriarchát, Metoděj a Timotej, biskupové sekretáři. Mají páni biskupové pravdu až na jednu věc.
až na jednu záležitost. A to, že se nemůže k tomu protikladu globalizátorů, tedy NVO, počítat Rusko, protože taky chtějí vakcinovat a, jak se tady píše, čipizovat. Já se domnívám, že Donald Trump a Vladimír Putin spolu s čínským prezidentem Xi Jinpingem jsou domluveni. Oni se snaží všichni tři, ty globalizátory, ten nový světový řád, který je dílem, dítkem těch nejbohatších 13 rodin bankéřských, satanistický, tak že oni spolupracují proti tomu ovládnutí světa a oni se snaží o to, aby se nezlikvidovalo, tak jak se o to snaží Bill Gates, především masový vrah Bill Gates, o něch 6 miliard lidí na tu proklamovanou novým světovým řádem, proklamovanou zlatou miliardu. Na druhou stranu, tím, že Rusko vyvinulo už druhou vakcínu proti koronaviru, tak musíme počítat s tím, že Rusko už není socialistickým státem. Rusko je kapitalistickým státem ovládaným oligarchy. Vladimír Putin má, stejně jako Donald Trump, mají velmi těžkou pozici, aby se vypořádali s těmito skupinami, ať je to ve Spojených státech Deep State, a ten samý Deep State je i v Ruské federaci. Ty oligarchové vlastní 60-80% veškerých financí Ruska. A tam se jedná o bejdělek. Stejně tak, jak se to jedná Američanům, i za Donalda Trumpa, protože americké firmy se taky snaží udělat vakcínu proti koronaviru, aby vydělali miliardy a biliony. A o tétéž se snaží ti ruští oligarchové vlastnící ty farmaceutické firmy v Rusku. Takže to je jediné, co bych k tomu jako řekl, že není Rusko na cestě globalizátorů, protože dělá všechno proto, aby Vladimír Putin, aby uchránil svůj národ právě před tím nejhorším tím, co se děje teď ve Spojených státech, kde fakticky vládne, nebo nevládne, ale zuří občanská válka. Tak a mám tady ještě jednu prosbu. Ještě jednu prosbu, tady jsem četl, tady. Velkou prosbu. Dobrý den, vážený pane Kapale. Moc jsem se těšila na setkání rodiny Svobodného rádia, ale nemám se tam jak dostat. Pan Slanec z Otrokovic, se kterým jsem měla v loni, letos nemůže. A na moje výzvy na Facebooku se mi nikdo neozval. Už začíná být zoufalá. Nemohl byste se prosím zmínit na Svobodném rádiu, kdyby jel někdo z Jihlavy či Havlíčkova Brodu nebo po dálnici Brno-Praha, mohla bych přistoupit na motorestu Pávov na 111. kilometru. Velice se omlouvám za to, že vás obtěžuji svým problémy a zůstávám s pozdravem Olga Králová, Dobronín. Já bych chtěl požádat pana Drahoslava, který pojede s panem Buckým z Brna, jezdili mikrobusem takovou dodávkou, jestli by se mi nemohl ozvat a napsat mi na náš mail, na náš telefon, telefon redakční, studiový, jestli by mohl paní Olgu z Dobronína vyzvednout. Protože paní je naše pravidelná posluchačka, přispívá do diskuzí a moc se na to opravdu těšila. A vím o tom, že pan Drahoslav pojede s panem Buckým právě z Brna od někud, tak jestli by se tam to místo pro paní Olgu nenašlo. Za paní Olgu moc prosím, ozvěte se mi na náš studiový telefon a já bych vám přeposlal soukromé telefonní číslo paní Olgy, abyste se mohli osobně domluvit. Děkuju moc. Tak, vážení, a teďka je
už čas na to, abychom si povídali i s vámi. Už jsem zase hovořil příliš dlouho, takže můžete psát SMSky s připomínkami a nebo volat sem přímo do vysílání na telefon 731, jak známý, 731 720 756. A já teď vemu první SMSku, protože už mi to tady zabzučelo. Tak. Všem dobrý večer. Pane Kapole, návrh svobodných v Rakousku na právo hotovostní platby bohužel smetl načasovaný případ Ibiza. Posílám posluchačům link na ruský dokument Ben Fulford a David Wilcock v ruské TV.cz TIT. Buďte všichni zdraví, s pozdravem Anna. Já paní Aně děkuju, protože já jsem věděl o tom, že v rakouském parlamentu chtěli zakotvit do ústavy přímo, tedy ústavním zákonem, právo občanů platit hotově. A nepodařilo se to samozřejmě proto, že se jim to nehodí. Oni nás chtějí ovládat tím bezhotovostním placením. Tak máme tady telefon, takže dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím posluchače Svobodného rádia. Už se nám to blíží, ten sraz, který je náš vytoužený, protože na jaře nám ho zakázali. A chci navázat jenom na ten Berlín, na Roberta Kennedyho. Ten to tam řekl úplně tak, jak to je, jo? Co se na nás chystá a tak dále. A řekl to člověk právě z těch 50 hvězdiček, nebo kolik jich mají v vlajce. Já bych vás chtěl, pane Pepo, a vás, vážení posluchači, upozornit jenom na jednu věc. Já jsem dostal podrobný materiál o panu Robertu Kennedym, který je ze Spojených států a je zveřejněn v Austrálii. Pan Antonín Vávra z Melbourne mi to přeposlal a já jsem si to tedy pročetl a musím říci, že pan Kennedy je na, řekl bych, on se staví na jednu stranu jako proti, ale na druhou stranu je přívrženec demokratů. Clintonový a dělá vše proto, aby nevyhrál Trump. Ale na oko se staví takhle. Já jsem ten materiál od pana Vávry si přečetl a musím jenom, a ještě mi tam jenom napsal, nevěřte tomu člověku, není to dobrý člověk. Ano, přesně se to řekl krásně, i pan, souhlasím s panem Vávrou, protože od toho má každý člověk svoje úvahy a může si udělat obrázek o tom člověku, jaký chce. A přesně jak to říkáte, takhle to je, on fandí, to je něco jako u nás třeba Babiš, jo, kdybych to měl to. On tady nám říká něco a dělá úplný opak, jo, tak to samý je Kennedy, jo, on nám něco říká, ale tady právě je důležitý to, že my z těchto těch jejich globálních věcí oni se, jak bych to řekl lidsky, oni se dokážou jakoby prořeknout v tom projevu, nebo ne prořeknout, ale udělat nějaký jakoby obrázek nám dalším, kteří prostě ví, o co jim jde a nejde o to souhlasit s Kennedym a tohle, ale řekl to tam hezky, tam jde o to, že to tam řekl a od toho je právě to, aby ano. Si to člověk, jo, řekl to tam hezky, bylo to dobré, co řekl, taky se mi to líbilo, ale jestli si pamatujete, já aniž bych ten materiál od pana Vávry z Melber měl, tak jsem říkal už se Zdeňkem Chytrem, když jsme se Chytrou bavili, že je to divné, že klan Kennedyů je jeden z těch, z těch elitářských klanů, satanistických, kteří podporují takové ty Clintony a tyhle, to jsou ty klany těchto elit. Jo? A tenhle ten materiál od pana Vávry, já to tady nebudu číst, protože to je delší,
ale ano, a ono by to ukazovalo. Ono, já jsem to slyšel, vážený pane kapele, a ono, to je, že vždycky, jak se říkalo, že v každé rodině to končilo tak, že v každé rodině je nějaká černá ovce. Takže také to končilo v tom klanu Kennedyů, jakoby na naší, protože já neřeším nějakého Kennedyho, sakra. Ono je důležité si uvědomit, že dobrý, měl tam ten projev a tak dále, ale já bojuju snad za svůj vlast, za svůj národ, za svoje děti, za svoje prostředí, za to, abych se tady cítil svobodně, a ne za to, aby mě cenzurovali, ne za to, aby mě tady v práci, tam jak jste se bavili o tom, tak v práci prostě oni ty lidi, oni jsou prostě totálně mimo, vážený pane kapele, oni jsou totálně mimo. Já nevím, čím to je, já tam už bojuju kolik let a všechno a dávám jim ty fakta, dávám jim důkazy, dávám jim tady různý vytisknutý prostě černý na bílým na papíře. Prostě, víte, nedivte se, Pepo, nedivte se, když se dostal v Německu k moci Adolf Hitler a rozšířil tam Mein Kampf, tam v tom Mein Kampf, to mi tam jasně ukázal, jaký je to antisemita. A tam už vyplývalo, že on bude ty Židy pronásledovat. Ti moudří Židé v Německu tehdy upozorňovali, že by měli ti, kteří si chtějí zachovat život, odejít z Německa. Tam to bylo trochu složitější, nebudu to rozvířit nebo rozvíjet příliš. Nicméně, většina těch Židů, ne těch nejbohatších, ty dostali dokonce právo od Hitlera si přesunout své fabriky, tedy to vybavení těch fabrik do Spojených států. To byla dohoda. Ale ti chudší, tak ti tomu nevěřili. A tam se o tom říká takové rčení, že když Židům říkali o tom, že existují plynové komory na Židy, tak oni říkali, já jsem nikdy žádnou plynovou komoru neviděl a neznám nikoho, kdo tu plynovou komoru viděl. A když ty komory plynové viděli, tak už byli na cestě do nich. A to je přesně to, co ti lidé netuší. A mě to a vadí hrozně, mě to hrozně vadí, vážený pane kapale, mě to hrozně vadí, protože ty lidi jsou normálně takhle bez politiky, když se s tím člověk baví, tak jsou úplně v pohodě, úplně prostě běžní lidé, normální. Ale jak začneme téma politika, tak prostě já jsem ten nejhorší. Chápete, že já jsem prostě ten, a když jim tady dávám právě ty fakta, aby se zamysleli, říkám, hele, já se s tebou hádat nebudu, tady to máš moje napsaný, buď si to přečteš, nebo ne, když si to nepřečteš, tak to je tvoje věc, ale hlavně mě nenapadají z toho důvodu, že ty si třeba nepřečteš ty informace, které já ti tady dávám, jo. A opravdu ty lidi jsou, jak jsem tam říkali, oni jsou hrozně hostejní a pokud budou mít plnou lednici toho salámu a vepřovýho za 500 korun za chvíli a tak dále, tak se ještě tak nějak budou mít. No. Ale až nám vypnou elektriku, to budou koukat všichni, protože to maso mražáku jim pěkně rychle vyteče. Mm-hmm, je to no. Tak. Tak jo, Pepo, díky moc. Děky taky moc a těším se na to 12. září a znova zdravím posluchače Svobodného rádia, protože moc se na ně těším. Dobrou noc. Tak to byl náš věrný posluchač. Já vím další SMS-ku. Vážený pane Kapalo, je dobře, že se nám takzvaně odkopal Xaver. Již ho sledovat nebudu, díky vám za vaše pořady. Jitka z východních Čech. Víte, on se odkopal už předtím. Já jsem o tom říkal hned ze začátku a řeknu to ještě jednou. Kdo jste sledovali činnost rozhlasáku Českého rozhlasu, sluníčkářského Českého rozhlasu, který ty je z našich daní, ne tolik, jako nemá 7 miliard, jako Česká televize má polovinu, nebo třetinu, to je jedno, tak ten
přeci nemůže být vlastencem, to by tam nevytržel. A on si tady jenom přivydělává tímhletím svým televizním nebo YouTubeovým kanálem, si přivydělává k tému už tak vysokému platu, co má v tom Českém rozhlasu. Udělal jednu jedinou věc, odhalil praktiky České televize jenom proto, že šla po něm a že ho chtěla dehonestovat. A už se z něj ve veřejnosti udělal vlastenec. Já tomu člověku nevěřím, že je vlastenec. Tak, tomu další telefonát. Ctište si rádio, prosím. Dobrý večer. Už to mám, pane Kapale. Dobrý večer. Standa Pil z České Budějovice. Já teď musel poslouchat archivu, protože z mě končili, už je posečíno, a takže teď budu zase čas poslouchat úvodní rádio napřímo. Takže začnu. Já jsem si dělal poznámky, protože jsem si chtěl archivy a teď bych tady měl takový jako platební karty. Teď jsem se o tom zmiňoval v Rakousku, že to neprošlo, což mě mrzí, protože jsem říkal, že by to mohl být precedens pro další. Ano, já taky. Když budeme přemýšlet úplně jinak s těma platebními kartama a bezhotovostně, tak dneska to padá na vrub podnikatele prodávajícího ty poplatky. Jestliže zruší platební karty, a jestliže zruší hotovost, tak se tahle ta povinnost přenese automaticky na ty plátce. Protože proč by měl někdo jako ze své marže si nechat ukrojit, když nebude jiná alternativa. Nelíbí se ti? No tak nekupuj. Jo? Takže to je hrozba tady v tom taky. Další. Poplatky tý transakce platební kartou můžou šroubovat, kam budou chtít, protože nebude alternativa. Takže to je taková, to je jedna z těch hrozeb tohoto, čeho se bojím, to... Ono to bude ještě dlouho trvat, než na to nastoupí úplně, ale... No, ono to nemusí, pane Pilci, tak no, dlouho trvat. Podívejte se, ve Švédsku, to poprvé jsem se tam o tom dočetl, jak tam lidé Švédi tleskali tomu, že nebudou muset nosit peníze v kapse, že bude stačit ta karta a potom i ty čipy tady v ruce. A dneska, to je snad to byly 3-4 roky, a dneska už... Přes 80% lidí ve Švédsku dobrovolně vůbec nepoužívá hotovost. Ale pořád ji tam mají. No, protože tam na tom musí si uvědomit, že Švédu je zhruba jako nás, ale mají dva a půlkrát tak velkou zemi, než my. Mají tam, hlavně tam dál na tom od těch velkých měst, mají strašně malou hustotu obyvatel. Já jsem jezdil po takže tam se nevyplatí ty bankomaty dělat a nevyplatí se tam dělat v těch krámech, ty čtečky těch no. Protože jich je tam málo. Ale v těch městech, kde žije většina těch Švédů, tak tam to už pokračuje sakrafest. Lidi, jak jsou dospělí, tak mají potřebu si s něčím hrát. To je pro ně hračka. Já když vidím, že někdo platí hodinkama, jo, tak to má... Já si říkám, jemu je 45 let a on si potřebuje pořád hrát. Pro mě by to bylo... Já nechci, nebo spousta lidí si myslím, že o tohle ani o tom neuvažuje. Jo. Že to je zase jenom taková trend, na který kdyby to prošlo, jako stoprocentně, že by se zrušila hotovost, tak pak by se všem otevřeli oči a plakali by jak želzy. Ale ona je, pane Pilci, ještě jedna rada, to není jenom pro vás, to je pro posluchači všechny. Ono, než platit kartou v těch obchodech, aby věděli, kde se pohybujete, co kupujete a kolik máte vlastně na ty útraty peněz a oni můžou vyhodnocují, na to jsou týmy analytiků, kteří vyhodnocují podle nákupů vaší sociální postavení. Takže se to dá dělat tak, že některé firmy už vůbec odmítají hotovost vyplácet mzdy, no tak v místě bydliště si v těch bankomatech vyzvedávat ty peníze, nebo na poště někdo to může dostávat, tak si to vyzvedává a platí hotově a vědí prd. V těch bankomatech si můžete nastavit částku, nebo jste vlastně bance, jo,
A můžou si ty lidi, budou vědět jenom tyhle ti šmíráci, ano, tady pán Vopršálek si pravidelně vejplatu vybírá v bankomatu číslo 758 v Praze tolik a tolik. A to je všechno. To je jedna rada o to, jak jim zatnout zatím tipec. A teďkon mám ještě, teď se tam bavil o těch bezpečnostních pásech. Můžu vám naprosto, já se za to nestydím, já to na sobě nesnáším, ten pás. Já jezdím služebním nákladním autem a je pravda, že když jsem jezdil zahraničí, tak jsem byl donucen to mít přes den. Protože jsem nechtěl zbytečně platit tu šílenou sumu peněz, jo, nevydělávám peníze pro to, abych to cpal policajtům. Ano. Ale v noci jsem to absolutně neměl, jak se zeptnil, jak to uspodil. A teď jsme u jedné věci. Alternativa. Já jsem pro, ať si každý svobodně rozhodne. Chceš mít pás? Měj si ho. Nechceš mít pás? Neměj ho. Ano. Máš pás? Máš pás? Havaroval jsi? Tady máš 100% pojistky. Nemáš pás? No tak tady máš 30% pojistky. Je to tvoje svobodné rozhodnutí, ale my ti nebudeme hradit tu škodu, když máš pás. Já vám, pane Peci, tak ještě jednu poznámku. No. Já mám známého kamaráda, který pásy nevozí. On má takový udělátko, aby mu to nepípalo. Já vím. A víte co, proč od té doby? On říkal, že zažil, že se naboural člověk do nějaké, já nevím, naboural se člověk v autě, byl připásaný, to auto chytlo, a lidi neměli sebou, zaseklo se mu ty pásy, a lidi sebou neměli nůž, aby ty pásy přeřízli. A ten člověk při vědomí uhořel. A ten můj známý říkal, že to do smrti ten křik nezapomene. Jo? Já takhle, ono, když se na tím člověk zamyslí, člověk by měl přemýšlet jinak, než si, já jsem totiž zase poslouchal jiného experta, který měl na to takovej přízlivý názor a pohled. A on říká, čím větší bezpečnost auta, tím míň se lidi bojí jet rychle. To znamená, já mám 4 airbagy vzadu, 5 airbagů na střeše a tak dále, no tak pojedu jak splašenej, no a oni ho ty airbagy nezachrání. Ano, takže, ano. Jo, tady, to, a říkal to, myslím, a dokonce si pamatuju to jméno, teď si ho nevybavím rychle, ale je to sociolog a tak dále, a vlastně de facto blbnou tyhle ty bezpečnosti. Já jezdím od roku 86 služebně, ročně 180 tisíc kilometrů s velkým autem. A neměl jsem těžkou havárii, nebudu počítat nabouraný blatník, jo? To je, nebo je to z mojí blbosti, jo? Dejme tomu, že se někdo blbě nacouval. A jsou lidi, kteří mají 3 autonehody do roka. Na to by se měli zaměřit. A s tím souvisí i to, jak jste říkal o těch pasech, tak s tím souvisí to denní sícení. Tomu nebudete věřit. Denní sícení vzniklo ve skandinávských zemích. Ano, to je známá věc, tam je málo světla. Protože se tam střídají ty půlroční cykly, tma a šero a pak celý den. A oni to denní svícení zavedli i v Itálii. Jako, tak to už se prostě potírá ten smysl. A když jste se o tom bavil, jak my se nejsme schopni sejít na tom náměstí a demonstrovat, tak si uvědomte jednu věc, že ty lidi, kteří jedou proti vám, a vy tak na vás blikají, upozorňují, že nesvítí. A co ti je do toho, Kristovanoho? Ne, tak pane Pilci, já, abych se vám přiznal, tak já taky, když někdo jede a nesvítí, tak na něj blikám, ale ne proto, že bych ho chtěl buzerovat, ale protože se snažím, aby neplatil pokutu, protože ti policajti, jakmile nevidějí, že auto nesvítí, tak na to skočí, jak slepice pokusu. Já to znám, ale já se zase dívám na to z toho pohledu. Já musím, tak ty taky musíš. Ne, to ne, ale jo, já nerad totiž. Diskuze, ale počkejte, já to rozvedu dál, to už je jedno, to je 5. A teď si vemte, že vyjedete na dvoři, na Rozvadov z České republiky. A jedete bezpečně, protože svítíte za dálnici, za bílého dne, za slunce, za 35 stupňů teploty. Přejedete hranici do Německa a už pak jedete nebezpečně, protože tam svítit nemusíte. Ano. Tak má to logiku,
A to je to, o čem jste mluvil. O těch ukrajovaných svobodách. Ano, svícení je taky jedna z nich. Máte pravdu. Tak, přesně to je ono. Jako lidi, když přijmou takovouhle pitomost, která nemá žádný smysl, když to rozvedeme do detailu, tak když pojede nějaká dáma slečna v autě přes den bude svítit a pojede přes noc a bude svítit jedno světlo a dneska si to neopravíte na té silnici, ty osobáky, některý tam nemáte šanci, musí si dát podběh a já nevím, tak ona jede potom v noci ve světě. A takovýhle proti zdravým rozumu, když nám nanutí a my to akceptujeme, no tak pak jsme to stádečko, to je logické. Víte, pane Pilci, my to musíme akceptovat, protože oni by nás totálně finančně zničili. No, já jsem měl případ, že jsem jezdil s domíchávačem jeden čas a když mi zase policajt já nesvítil, tak mu říkám, a jak to mám kluci vědět, jeden. A on říká, no ale vy děláte špatnou věc, vy nesvítíte. Já říkám, prosím vás, že nevidí někdo tuhle 100 dolů, tak je slepej a na té silnici nemá absolutně co dělat. A ten policajt mě pustil bez jakýkoliv sankce, protože i ten policajt prostě v té době pochopil, že to je pitomost, kterou proloboval ten blbej langr, který ho, když vidím, tak se mi zvedá žaludek, ale mě spíš vadí na tom, že ty lidi to akceptují. V Itálii je to taky povinný, policajt vás za to nesankcionuje, nikdo to tam nedodržuje, ale na té ceduli, když přijedete hranice do Itálie, tak to napsaný. Hmm. Takže o tom to celý je. Takže pane Kapal, zase zítra tam máte pana Kolera. Ano. Jo, ještě tu mám jednu poznámku. Pan Navalny, to jsem si myslím, že jste měl s panem Novotným takovou debatu a mě pak jako utvrdilo, nebo jsem si takový názor udělal, když jste to tam říkal, když někoho někdo platí, tak chce na něm výsledky. A pan Navalny je neměl. Ano. Ale on znal ty penězovody, které tam šly. Není to ten důvod, proč pan Navalny je teď na nějaký tom zdravotnickém zařízení a je přeotrávený. Kdo ho otrávil? Otrávil ho Sovět? Proč by to dělal Sovět? Sovětovi nevadil. Neměl úspěch, ani neuspěl. Za 8 let neuspěl, takže proč by mu měl vadit, proč by měl trávit? Netrávili ho náhodou ty, který mu ty prachy dávali a dávali mu ty noty, co má dělat. Ano, a vztahovali si ho domů. Tak jo, pane Pilci, díky vám. Zítra pan Koller, já mám na pana Kollera Turecko, Bělorusko, takže to je dobrý. Takže mějte se hezky. Dneska je. Naschle. Tak já vemu teď ještě SMS-ku, protože si dáme potom přestávku. Je jich taky hodně. Dobrý podvečer, pane Kapale. Nějaká demonstrace na obdobné téma má být dnes, pokud nebyla zrušena na Malinovském náměstí. Pozvěte do Satoveného rádia, nikdy pana vyskočila, nebo už nemáte zájem. Děkuji, Iva. Paní Ivo, mám zájem, ale já se vám musím něco přiznat. Já jsem říkal, musím panu Vyskočilovi zavolat a já na to vždycky zapomenu. Opravdu na to vždycky zapomenu. Až se za to stydím. Ale budu ho muset, protože tak já to dělám dopředu, to objednávám se s těmi hosty 14 dnů a já na něj zapomenu a pak říkám, ježiš, vždyť já jsem chtěl pana Vyskočila a já zrovna mám na ten den někoho jiného. Takže snad si na to vzpomenu a pozvu jsem do rádia. Tak teďka honem rychle ještě jednu SMSku. Dobrý podvečer, pane Kapale. Tak už je známo, proč se Klaus mladší neúčastnil setkání v Příčovech. Důvodem byla účast předsedy dělnické strany sociální spravedlnosti Tomáše Vandase. Klaus se bojí jak čert kříže, aby se náhodou s ním neocitl na jedné fotografii. Marek od Pardubic. Pane Marku, pan Vandas nebyl pozván. Pan Vandas nikde neinformoval, že tam bude. Tomáš Vandas tam přijel jako soukromá osoba, nebyl mezi diskutujícími, já to považuji za nesvobodu. Taky jsem o tom mluvil s Petrem Hamplem, jestli se pamatujete, a on říkal, že o tom budou uvažovat, protože jestliže tam mají mluvit vlastenci, tak dělnická strana sociální spravedlnosti má jeden z nejlepších vlasteneckých programů strany u nás vůbec nejvíc, snad nejlepší. Jo? Takže já pochybuju, že by pan Klaus byl telepat
a věděl, že tam bude pan Vandas. Nehledě na to, že stejný názor má i Tomio Okamura, protože říkal, že kdyby byl někde společně s Tomášem Vandasem, takže by ho mainstream totálně, ale totálně zdehonestoval. A ten tam byl. Právě protože Tomáš Vandas nebyl oficiálně pozván. On tam přijel jako jeden z návštěvníků. Takže to není ten důvod, podle mého názoru, proč tam pan Klaus nebyl. Ale já se obávám jedné věci, nebo obávám, já se domnívám, že pan Václav Klaus si uvědomil, že tam budou opravdoví vlastenci. A protože mám zjištěno, že poslouchají jeho lidi naše rádio, aby si to vyhodnocovali, co říká nepřátelské rádio, tak on věděl o tom, že se tam chystají vlastenci, naši posluchači, a taky se to v diskuzích projevilo, že mu to chtějí vytmavit. A on se možná bál té reakci lidí, protože byl na nějakém nevýznamném mítingu. Takže možná, ale já udělal velikou chybu, protože tím hrozně moc naštval trikoloráky. Tak já se omlouvám volajícímu, ale máme 20. hodinu, tak si prosím vás dáme do 8:45 znova číslo, které teďka volá. Velice rád vás vezmu, ale já si musím mít chvilku odpočinout a taky se napít. Takže ve 8:45 se budu těšit na slyšenou. Tak máme po přestávce, jsem zase tady a hned se musím omluvit. Já jsem říkal, že ta pídi demonstrace v Praze byla na Jungmanově náměstí, omyl, jsem se spletl, bylo to na Palackého náměstí, jak mě správně upozornila Soňa Zikundová. Tak a teďka bych šel rovnou na další SMSky a prosil bych volajícího, který volal o přestávce nebo začátek přestávky, aby zavolal, já ho vemu. Tak další SMSka. Současná situace 18 Berlín, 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 YouTube. Podívejte se na to, pane Vladimíre, zdar, píše náš posluchač ze Slovenska. Já jsem tam viděl hodně záběrů, ale tohle to jsem neviděl. Takže se na to můžu potom podívat. Další SMSka. Vážený pane Kapale, s tím Xaverem máte pravdu. Poslouchal jsem záznam ze zasedání Rady ČT, kde mluvila paní Lipovská na téma kauza Lidice. Xaver se poté vyjádřil asi v tom smyslu, že ten boj paní Lipovské dost dobře nechápe. Děkuji vám za vaše rádio, Iva z Prahy. Já jsem to neslyšel, jenom jsem o tom četl a musím říct, že zatímco panu Xaverovi jsem velmi kritický, tak se musím obdivovat odvaze mladé paní ekonomce Lipovské a jsem rád, že tam takováto dáma je, protože opravdu proto taky proti ní byl takový boj a proto proti ní byly takový, řekl bych, výpady až někdy hnusné, protože ona je zvyklá zřejmě říkat to, co si myslí a říká to dobře. Takže tady to, paní Ivo z Prahy, to je dobrý příklad, názorný příklad toho, jak ten člověk. On to má těžký, protože on, aby si udržel docela dobře placené místo v Českém rozhlase, tak on nesmí být kritický. To by taky o to mohl přijít, o to místo. Tak jdeme dál. Zapomněl jsem, Pepa ze Severu píše, bude na stazu Svobodného rádia Lenka Procházková. Já doufám, že ano, byla pozvaná. Možná, že přijede později, protože ono ve stejné datum se koná v Litoměřicích seminář pořádaný panem Petrem Burešem, kde mnoho lidí bude. Já mám dojem, že tam bude i Lenka Procházková, bude tam zcela určitě tam bude Josef Skála. Nicméně tento seminář by měl končit okolo 13. hodiny, takže okolo 15. hodiny by měli přijet ti lidé, kteří na tom semináři budou. Tak
Já doufám, že tam bude samozřejmě. Pro Pepu ze severa, ze severu. Tak jinak já jsem Lenku Procházkovou zval do rádia a nejdřív neměla čas, protože jsem měl jenom jeden volný termín a to zrovna něco měla a potom odletala na dovolenou, takže jakmile, jestli už je zpátky, nevím, já ji zkusím napsat SMS-ku a že bychom se eventuálně domluvili na nějakém pořadu. Tady samozřejmě Lenka Procházková je náš milý host. Dobrý den, pane Kapal. Možná, že napíšu úplnou blbost, ale díky za celý ten zatracený korunáč. Vysvětlím. Chápu, že ekonomicky je to strašná rána. Státy se zadlužují, lidé nevěří v prosperující budoucnost, roste napětí. Ano, to je fakt. Ale já jsem po letech zažil normální léto. Pršelo, nebyly nesnesitelná vedra, zažívali jsme normální teploty a příroda se probudila. Byl jsem kempovat v České Kanadě a na Šumavě. Překrásný zážitek. Skoro to vypadá, že ten virus vyvinul nějaký ochránce přírody, který pochopil, že svět se pro další generaci jinak zachránit nedá. Hezký večer, Kostka Vladimír, Praha. Pane Kostko, ano, máte pravdu. Já jsem také čet vyjádření meteorologů, že toto léto bylo klasický a tradiční léto našeho klimatického pásu, nebo pásma. Já se nedomnívám, že to zavinil ten koronáč, ani se nedomnívám, že ta předešlá horká, enormně horká léta, suchá léta, že jsou zaviněny leteckou dopravou a já nevím čím možným. Já, protože mám rád historii a mám rád historii hrozně dlouho, tak jsem se kdysi v Čelakovickém muzeu, kde byl ředitelem skvělý archeolog, jeden z našich nejlepších archeologů a historiků vůbec, tak ten mi tam ukazoval staré kroniky a dokonce i ukazoval smírčí kříž kvůli sedmiletému suchu v 17. století, kdy 7 let, rok co rok, málo pršelo, byl hladomor. A jeden rok, a já si nepamatuju přesně, protože už je to řadu let, co jsem tam byl, tak tam pršelo naposledy v únoru a potom začalo pršet až v září. Ale samozřejmě ta úroda uschla, nebyla obilí, tenkrát hlavní produkt na obživu, tak to se neurodilo, protože to zaschlo. No ale potom si to ta příroda zase vyrovnala, ten deficit vláhový, protože potom zase pršelo v celku hrozně moc dlouho a byly veliké povodně a tam v těch Čelakovicích se tehdy to Labe rozlilo do neuvěřitelné vzdálenosti od původního koryta. Takže já se domnívám, že toto léto bylo normální a největší legrace je, že nám tady ještě na jaře vyhrožovali 500letým suchem a teďka se opakují upozornění hydrologů a meteorologů, že by se mohly rozvodňovat menší vodní toky a být povodně a tak dál a tak dál. Já jsem přesvědčený o tom, že ona si to ta příroda srovná bez ohledu na to, co dělají lidi. Faktem ovšem je, a četl jsem na to takovou studii, já nevím, jestli to byla vědecky podložená studie, protože ten, co to tam psal ten člověk, tak nevím, co dělá. Ale protože tady většinou vanou a přinášejí déšť západní a severozápadní větry, tak tam na pobřeží Baltu jsou neskutečně ohromné lány těch větrných elektráren. A ty prej rozmixujou ty vrtule, rozmixujou tu oblačnost, nebo respektive ten tlak vzduchu nějak rozmixujou, že to potom ovlivňuje ty mraky, že sem nedojdou a že to padá dřív. Ale v loni ty elektrárny větrný, ty větrníky jsou tam i letos a tady pršelo podstatně dost. Ale jinak, pane Kostko, jsem velice rád, že se vám líbí naše zem, protože já tvrdím jednu věc, naše země je neskutečně krásná.
Já když takhle jezdíme po těch krajích českých, tak ať přijedeme kamkoliv, v Čechách, na Moravě, ve Slezsku, tak jsou tam místa, kde já dokonce jsme zastavili a koukali jsme se a říkáme, no to je nádhera. Ta naše země, to je nádhera. Já si vždycky vzpomenu na fantastický film Vesničková středisková a na skvělou odvedenou roli pana Hrušinského v roli doktora. A vždycky si vzpomenu, jak on kouká na tu krajinu a říká, to není země, to je zahrádka. A já vždycky dodávám, jen kdyby nám ji ty politici nezničili. Tak asi tak. Jdeme dál. Tak tady už se mi to otevírá. Dobrý večer, vážený pane Vladimíre. Hovořil jste o nesvobodě, restrikci, nařízení a zákazu. Mne strašlivě štve například i změna TV vysílání, která mi znehodnotila kupu zařízení mých investic do nich, kdy například tunery DVD rekordéru jsou vyřazeny a z přístrojů za desítky tisíc byl dalších investice do nových přijímačů. Jsou na nic a ani to nenahradí ztracené funkce. Je to okrádání, kdy každé zboží je několikrát daněno a pak mi ho takto znehodnotí. Souhlasíte? Píše Jirka z Pardubic. Souhlasím. A řeknu ještě jednu věc. Takhle se totiž uměle vydělává určitým firmám a tím pádem potažmo i státu, protože když se několikrát mění systém televizního vysílání, tak buď si lidé musí koupit nové televize, čímž podporují výrobu těch nebo fungování těch výrobních závodů, a podporují státní rozpočet, protože na každém zboží máte DPH, což je velký přínos do státního rozpočtu. A ty peníze se potom vyhazují například do neziskovek v Bělorusku, které mají řekl bych, podkopávat tamní režim. A takže je to svinstvo tohleto a dělá se to. Ale víc, ještě řeknu jednu věc, co mě více štve, a to jsou ty v současné době ty elektronická zařízení, ty věci do domácnosti. Protože když člověk měl, když já jsem měl pračku, která fungovala, Tatra matku, a fungovala 25 let. Ona sice cestovala, takže se musel udělat takové zarážky, ale 25 let. Dneska vám pračka v moderní, drahá, funguje 5-7 let a jde do kopru. Myčky totéž. Jo, nebo lednice. Dělá se to všechno proto, aby to nevydrželo dlouho a aby se to muselo kupovat. A když se nám rozbije například, když se rozbije, ne nám, ale když se rozbije například myčka a zavolá se opravář, tak ten opravář řekne, ale to už vám dneska nikdo neopraví, teď už ji máte 5 let, to už se nevyrábí, náhradní díly se nedělá, jedině vyhodit a koupit novou. A to je to svinstvo. A co se týče toho televizního vysílání, to je, pane Jirko, naprosto stejný. Tak teď máme ten telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Vratislav, Jižní Morava. Zdravím všechny posluchače a ještě bych chtěl říct k panu Klausovi mladšímu. Ano. Vzpomeňte si, když učil, tak byl ředitel ČEZu, byl pan Roman a ten mu sypal 100 milionů. Jak odešel, tak on už šel do politiky. Nejenom to, pane Vratislavi. Dokud byl pan jeho otec prezidentem, pan Klaus mladší řediteloval na prestižním gymnáziu, máte pravdu, pan Roman mu tam sypal 100 miliony, ale jakmile potom prezident Klaus skončil, tak velice rychle byl pan Václav Klaus mladší z toho postu ředitele odvolaný a tak se honem dal přesně, jak to říkáte, na tu politiku, aby dál sosal peníze ze státního rozpočtu. Je to tak? Ano, aby si to lidé uvědomili,
ještě k tomu připomněli. Ano, děkuju za připomínku, je to velice důležitý. Máte pravdu. Naschledanou. Naschledanou. Tak, dále. Je to pravda. A ještě musíme uvědomit si ještě jednu věc, vážení přátelé, to už se dneska zapomnělo. Když byl prezidentem Václav Klaus, starší, tak paní Lívie Klausová byla v představenstvech 16 velkých státních firem. ČEZu, kde byl pan Roman generálním ředitelem, Komerční banky a dalších a dalších. A já tehdy vím, že se psalo, že paní Klausová vydělává mnohem více peněz měsíčně díky těmto správním radám než prezident Klaus. Takže to si musíme taky uvědomit, kde jsou ty souvislosti. No a ještě jednu věc bych chtěl říci. Já se totiž bojím, že Trikolora je takový odrazový můstek na, aby se pan Klaus, Václav Klaus mladší dostal po volbách, když uspějí, dostal na ministerské křeslo, aby se aspoň trochu vyrovnal tatínkovi. A dokonce si myslím, že se můžeme nadít i toho, že bude kandidovat na prezidenta. Uvidíme, jak se to vyvrví. Další telefonát. Dobrý večer, stište si rádio a můžeme si povídat. Dobrý večer, pane Kopale, Václav z Plzně. Já bych tak nějak ještě se vrátil k tomu začátku vašemu. Ten začátek byl o tom, že proč lidi nechodí, že tady u nás nikdo nějak do demonstrací nejde. Jo, chodí miliony chlívkařů a takovýhle, jo. Ale normální lidi ne. Pravdou je, že jestli si vzpomínáte, já nevím, jak se jmenoval Zapletal, nebo to odborářský. Ano, představitel. Ano, ano. Obrovská demonstrace, byla to jedna z největších demonstrací. Asi 120 tisíc lidí tam bylo. Ano, takže a určitě největší. A pamatujete si Dohru? No jistě, že jo, jak se potom... Nadával tam na Klauska, jak já nevím co, a pak seděli u sebe, seděli v hospodě. Na Klauska nadával a pak šli spolu na pivo, ano. Šli na pivo spolu, ano. A ještě vyvalený tam jako idiot a na ruce hodinky za 100 tisíc nebo kolik. To jsem se nevšiml, ale viděl jsem ty záběry, někdo ho vyfotil, jak potom tam sedí s Klauskem, na kterého nadával na pivu. Je to no, tak. A pan Zapletal potom šel do politiky a za ČSSD. Ano, a to je jedna věc. A druhá věc je, jak jste mluvil o tom mopedu a pionýru a takovýhle Dieter Welse. Bylo to nádherný. Já jsem to zažil. Já taky. Bylo to nádherný. Takže, co si budeme povídat? Jenomže pravdou je, já si tak, jsem taky zažil, že ve vsi u nás z kopce žádná asfaltka a jezdili jsme na tak dřevěných autíčkách dolů, protože tam projel jednou nebo dvakrát autobus a pak pan doktor s tou aerovkou. Tak to bylo, jinak auta nám žádné nebyly, a traktory ty jako nehrozilo. Ale ty pásy třeba, který se tam kritizovala takovýhle, tak já mám zkušenost. Já jsem boural s MBG jsem měl 1011, to byla dvoukarburátorák, byl upravený tenkrát v Klatovech, takže mě jezdil, žral teda jako kráva, ale tenkrát to bylo levný a jezdil okolo 160-170. A já jsem vlít u Kynžvartu, jsem vlít se silnice. Kamarád seděl vedle mě a sahal si na zpátek pro cigarety. Já jsem malej teda. Měřím okolo 163 cm se měřil. A jezdil jsem, tenkrát to byl takový zvykem, položený hodně dozadu sedadu. Já byl v pásech, on jak si sahal pro cigarety jako na zpátek, tak byl odepnutý. Já jsem narazil vyneslo mi to na můstek, auto vlítlo do vzduchu, obrátilo se do pangejtu a zakymáclo. Tam, kde já, jak jsem seděl, tak jsem měl téměř u hlavy jsem měl střechu. A kamarád, jak si sahal dozadu, tak de facto a byl odepnutý a já jsem z těch pásů nevylít.
A on jak si sáhl do zubu a byl opřený o to opěradlo, tak samozřejmě taky nevelí, ale měl to sražen, protože to byl ten, jak je ten, to, tak ten to měl sražen akorát jen tak tak. Hmm. Takže jeho zachránilo to, že v pásech nebyl, a mě zachránilo to, že jsem pásy měl. Jasně, ano. Je ano. To těžký, ale teď fakt těžký. A blbost, základní blbost je v tom, že všichni si myslíme, že prostě veškeré ty věci, které jsou, že umíme jezdit a že prostě máme asistenty a tohle, že nás to zachrání ani náhodou. Prostě to jsou fyzikální zákony a když to přeženete, tak kdybyste tam měl ABS-ku, já nevím, co já nevím, jaký ty, tak vás to vynese. Prostě to je aerodynamika, prostě fyzikální síly, jako ne ty. A to vás vynese a prostě... Ty jistě je zkrátka, jak chce to jezdit rozumně. Při těch rychlostech, které existují dneska, to bylo tenkrát 160, já jsem nedávno boural s Fábí a vlítla mi tam malá srnka. Ale bylo to na okresce, slabo, jako jezdím fakt dobře, ale prostě já ji neviděl v tom, jak byla stejná taková ta tráva, taková ta rezavá a ona byla malinká. Vzal jsem ji naplno, jako jo. Měl jsem tam teda nějakých 150. Udržel jsem to, nebrzdil jsem, projít jsem to, zničil jsem předek, to je pravda. Ale je to moje blbost a jako, no, vždycky každý si myslíme, Bůh ví, jak nejsme chytrý, ale nejsme. Nejsme prostě, od té doby tam jezdím opatrnější, ale když vám tam ta strna vleze, tak tam jste stejně. Mně se to stalo, dneska jsem jel po dálnici, zrovna dneska, a přede mnou jelo auto, bylo dost daleko a nejelo ani 130, jelo, já nevím, jelo pomalejš, protože jsem ho chtěl předjíždět. A tam daleko před ním přeběhlo několik srnek a byla tam jedna zapomenutá a tam mu tam skočila těsně před to auto a on to do ní žáhnul taky. Jo? Hmm. Já když jsem ho míjel, potom jsem ho objel, tak to měl teda srnka rozmasakrovaná, ale měl to pěkně rozbitý, ale viděl jsem, že opravdu nemohl s tím nic dělat, skočila mu ta srnka a nebyl tam les, ten les byl až kus dál, ona ty srnky přebíhaly z jednoho lesa přes pole do druhého přes dálnici. Jo? Takže to jsem dneska viděl. No, tak jo, pravda, pane Vásave, díky moc. To je pravda. Já jsme se tohleto ještě, a to je dávno, to ještě řídila maminka a jeli jsme z Horní Břízy a normálně, tomu byste taky nevěřil, nám přeskočil, tam byl takový ten a přeskočila srna přes auto normálně. Mm-hmm. Ne srna, to byl ten sika nebo něco takového. Jo. No a prostě náhod, nic se nám nestalo, ale to leknutí je šílen. Takže hezký večer, na shledanou. Tak já bych jenom k těm pásům řekl, že já jsem vyznavač naprosté svobody a ty pasy by si mohl, měly by tam samozřejmě být a ty pasy by si měl každý rozhodnout, jestli je chce nebo nechce. Svobodná volba, jestli chce nebo nechce. Jestli chce riskovat zabití, je to jeho vůle, ale oni nám právě tady nutí všechny tyhle ty blbosti jenom proto, aby nás donutili poslouchat. Jedna věc. A druhá, podívejte se, co dělají policajti. Oni stojí, kolikrát, já jsem to taky někdy už viděl, kolikrát, a dalekohledem šmírujou, kdo nemá pasy. Teda, není to teďka v poslední době, protože, jak říkám, většina těch aut bez toho pasu řve. A dnes, aby si lidi dělali udělátka, aby to tam zacvakli a měli bez pasu a ono to nezvalo, tak jsou na to taky líní a nedělají to. Ale oni na tom pásli. To samý teďka, a to jsem viděl nedávno, jak policajti ani neměřili rychlost, ale hlídali, a bylo to v Praze, a hlídali dalekohledem auta, čuměli, kdo telefonuje za jízdy. Mezi náma řečeno, je to svinstvo. Mně se taky stalo, že jsem dojel v Praze na dálnici, ale v Praze, kde je 80, já jsem dojel bavoráka drahýho, velkého, to je ta sedmičková řada,
a ten jel 50. Já jsem říkal, ježišmera, s Bavorákem, ty tady většinou lítají. No, Borek by nejel 50, když jsem ho potom předjížděl, tak tam kecala huba, mu mlela jak kolovrátek. Jo, já opravdu to telefonování za jízdy, to je svinstvo. Tak jdeme dál. Kandidát na pana prezidenta František Ringo Čech. Ovčáček se ti, Vladimírku, nelíbil. Zladím vás všechny. Já se domnívám, František Ringo Čech je svérázný člověk a je to srandista, má pravdu, mnoha nebere si servítky, ale víte, já si myslím, že prezident by měl být důstojný a reprezentovat by měl stát důstojně. To je totéž jako univerzitní profesor Franz, který je potetovaný jako avatar, šel předminule do voleb. Já jsem si říkal, no Ježíši Kriste, umíte si představit mít avatara za prezidenta? Takže já osobně bych Františka Ringa Čecha taky nemusel. Tak, máme tady telefon, slyšíme se? Dobrý večer, pane Kopole, slyšíme se, tady Michal Střebíče. Slyšíme se dobře. Jo, že já to slyším nějak tak podivně, takže hlavně, že vy slyšíte dobře. Ne, tady je to perfektní. Já bych chtěl jenom reagovat, už se o tom mluvilo dlouho, já bych chtěl reagovat, protože teda Svobodné rádio mám rád, poslouchám vás, většinou se vám souhlasím, ale tady se musím trošku ohradit vůči těm pásům a tady těmhle restrikcím. Já dle mého názoru zase hledat nějaké restrikce a jako potlačování svobody zrovna v něčem, jako jsou třeba pásy nebo přilby, tak to si myslím, že je trošku jakoby taková lichá argumentace, protože zase to vemte tak, lidi jsou všelijací. Jo. Teďka, když jsem slyšel toho pána, jak říkal, tam jsem měl 160, tam jsem měl 150, teď jako rychlost maximálně 130, ale k věci. Je třeba taky si uvědomit, že to není jenom pro normální lidi, jakoby ty pravidla, ty vyhlášky a takové. Samozřejmě prostě jsme tu nějaká společnost a lidi jsou všelijací. A teď si vemte třeba hypotetická situace, nějaká mladá rodina, jo, mladí lidi prostě taky vítr ve vlasech, tohle, toto, nebudou se poutat, jo, nedají si pás, protože jsou svobodní, jo, nikdo jim to nenařídí, tak jasně, že si to nevezmu. A třeba zabijou se, jo, a zůstanou po nich dvě děti, jo, takže všechno má trošku dvě strany, na jednu stranu jasně, někdo to může vnímat jako nesvobodu, ale zase je tady ten druhý aspekt toho, že prostě ten, nebo stát, když to řeknu stát, nebo ta společnost chce chránit ty lidi, jo, a tady toto je prostě taková jako věc, zrovna tady bych nesvobodu nehledal. My tady máme spoustu jako nesvobod v této, jo, dejme tomu, jak jste mluvili o těch penězích a podobně, šmírování a kdesi cosi, Národní bezpečnostní úřad, BISKA pod ministerstvem vnitra, je tu spousty věcí špatně. Ale zrovna tady bych to nehledal. Jo? Vidíte, já jo. Jasně, a řeknu vám proč, úplně jasně. Já používám pásy a používal jsem pasy, i když se ještě ani používat nemuseli. Byli tam sice namontovaný, protože já jezdím od roku 1967. A když jsem začal jezdit prvním autem tisícovkou, tak tam pásy vůbec ještě nebyly. Ale jakmile potom jsem si koupil další auto a pásy už tam byly, tak nebyla povinnost se poutat, ale když už tam byly, tak já jsem se tam poutal. Ale poutal jsem se tam proto, že jsem chtěl. Nepoutal jsem se proto, že jsem musel. A v tom je ten filozofický důvod. Mě vadí, když mi kdokoliv cokoliv nařizuje. A je mi jedno, jestli je to dobrý nebo špatný. Já jsem vám říkal ten případ, co se stal mému známýho, o tom, jak toho uhořelýho. Stalo se to, další případy jsou zase na jiný případy, ty pasy zachránily život. Já tvrdím jednu věc. Pasy by měly v autech být, měly by být doporučeny, ale mělo by to zůstat na každém. Jestliže chci spáchat v autě sebevraždu tím, že se nespoutám, nepřipoutám, tak je to moje svobodné rozhodnutí. A řeknu vám zase příklad z jiného ranku. Margaret Thatcherová kdysi vetovala návrh zákona, když byly ty problémy s těmi Iry, že tam drželi hladovku a oni chtěli ze zákona jim nutit násilím potravu, aby neumírali. A Margaret Thatcherová tehdy řekla, žijeme ve svobodné zemi
A jestliže se někdo svobodně rozhodne, že zemře hlady, tak my nemáme právo mu v tom násilím bránit. A totéž je u těch pasů. Nikdo nemá právo nutit jiného do něčeho, co mu nevyhovuje. Já třeba znám lidi, které ty pasy, že jsou menší, tak ty pasy škrávou do krku. Jo? A jsou to samonabíjecí pasy, takže si to nemůže povolit nějak. Takže se to všelijak přidržuje, já nevím, co ještě. Jsou lidé, kterým ty pasy vyloženě vadí. Proč nutit lidi nějakým předpisem a zákonem? Ať si každý svobodně vybere, co chce. Já osobně se pásu, já se pásám a nevadí mi to, jo? Ale... A vy jste, pardon, vy jste si na to odpověděl víceméně sám, protože vy jste, dejme tomu, vy jste rozumný člověk. Jak jste sám řekl, že jste se pásal už předtím, než to bylo. Já jsem taky svítil v autem už dávno, leta předtím, než to vlastně bylo 2007, tuším, povinné, nebo 2004. Ale to, my jsme třeba, dejme tomu, rozumní, ale vemte si, že jsou lidi, kteří nejsou rozumní. A jak říkám, jsou to třeba mladí lidi a ty po sobě třeba nechají ty děti. A ty děti potom komu budou vyčítat, že si jim zabil otec, že třeba neměl ten pás. Jo? Jako, bral bych to v globálu, jo? Takhle nějak. Já mám, rozumím, jak to myslíte. Ale právě proto, že by měli ti lidi být rozumní. Ale zase vám řeknu jinou věc. Víte, v kterém roce se stala první smrtelná autonehoda vůbec v historii lidstva? Bylo to už v roce 1903. Jel autor šílenou rychlostí tenkrát 28 km hodině, bylo to ve Spojených státech, a nezvládlo na prašné cestě zatočit a narazilo do stromu a bohužel tak, že to bylo otevřené auto, jako to byly ty Voiturety, ten člověk se zabil. To byla první oběť autonehody. Jinak tím, že se státy musí používat ty pasy, tak se, když to vezmete statisticky, tak se rapidně nesnížilo počet úmrtí, dokud nebyly povinný ty pasy. Nesnížilo se to. Oni tvrdí zase někteří takoví, kteří říkají, že se to musí dělat, jo, že tehdy bylo méně aut, jezdili pomalejš a tak dále. Ale určitě, no. Já, pane, jezdím od roku 67, a měl jsem za celou tu dobu jednou v životě nehodu ze své vlastní viny a jenom proto, že se dělal nový asfalt, horko bylo a vylezla ta nafta, jak oni to balejí ty korby do ty nafty, začalo pršet a já jsem tam dostal smyk. Jo, a bylo nás tam asi 5, kdo jsme takhle skončili tam v těch zích. A od té doby já jsem neměl jedinou nehodu svý vlastní viny, a to jsem od roku 77 do roku v podstatě 90 jezdil nákladákem, rozvážel jsem zboží po Praze. Neměl jsem žádnou nehodu. A že bych jezdil nějak pomalu, opatrně, i teď ve svých letech jezdím na dálnici, jezdím 130, 140, všude jezdím tam, kde se to dá, tak jezdím tu maximálně povolenou rychlost, protože nechci dávat peníze policajtům, ale přitom se snažím, abych jel bezpečně. A znova říkám, jednu jedinou nehodu od roku 1967 z mý viny. No, tak to samozřejmě to o něčem svědčí a určitě vás to šlechtí. A já jsem jenom tak chtěl jako vidět jako pohled i z druhé strany, že tady nejsme úplně všichni na svém rádiu. Jak ovečky prostě. Ne, já vás chápu. Ale takže jsem chtěl z té druhé strany, jo, mohl bych se vyjadřovat i ke kouření, jo, a takové věci, jo. Všechno, co jste řekl, mám opačný názor, ale to je jedno. Ale ještě, nebylo to jenom kvůli tady tomu, mám na srdci ještě jednu věc, jo, takže proto jsem aj zavolal. Já bych chtěl taky, aby se začalo trošku apelovat, nemyslím to teďka vy, jako svobodné rádio, ale na základní lidskou slušnost, která se naprosto vytrácí. Vytrácí se morálka. Lidé jsou sobečtější a sobečtější, neohleduplní. A to nejenom na těch cestách, ale vidíme to i v interakci lidí. Děti nezdraví, kdysi prostě my jsme zdravili neznámé lidi, prostě byl to dospělý člověk, jsme ho pozdravili.
babička nás seřvala, že nějaká babička, když vám bylo 10, tak nás seřvala před panelákem, že nemáme chodit po trávě, už jsme poslušnější na chodník. Prostě a dneska by ty děcka tu paní seřvali. Jo, prostě elementární slušnost a morálka se vytratila. Naprosto souhlasím. Nikdo na to neupozorňuje. Ale to se mýlíte. Mě trošku štve. My na to upozorňujeme, to konkrétně já na to upozorňuji velmi často. Tak to taky neposlouchám pořád, takže to je super. Jako jo. A já jsem právě toto nikde nezaregistroval, jo, že by někdo na to upozornil, tak jestli děláte, tak je to... Já bude, jsem, jako, pane posluchači, já jsem nedávno... Michale, já jsem nedávno hovořil o tom, že jsem viděl, jak v tramvaji sedějí, nebo metru, sedějí mladý holky, 15-14 let, a my se ženou, sedmdesátníci, jsme stáli nad nima. Já si pamatuju, když jsem jezdil do školy do Prahy autobusem, takže kdyby nade mnou stál starší člověk, a já bych nevstal, tak by mě hamba fackovala ještě 2 dny. Takže o tom já hovořím velmi často, jo? Tohleto a to o tom zdravení, to už je to nejmenší. Ale vemte si, jak se chovají dneska lidi k sobě u benzínek, v krámech, kdekoliv, v jakémkoliv jednání. Tam lidskost se vytrácí. Úplně obyčejná lidskost a já na to upozorňuji velmi často, protože mě to velmi mrzí. No, jako jo, a je to taky obraz, odráží se to taky v tom, co vidí v televizi, že jo, vidí politiky z prostotu jenom z zlodějiny, vidí tam bezpráví, vidí prostě to, že se upozorňuje na jeden režim, ale... na jiné věci se nesváně neupozorňuje. No. A lidi nejsou blbí, většina lidí to ví, jaká propaganda je a to, ale v té televizi prostě není dobrý příklad. Ne. Jo? No, když všichni nadávají na komunisty, ať se podívají, co byla za tvorba, dejme tomu filmová, to bylo všechno. Tam nebyla žádná ideologie, to byly krásné filmy prostě z drtivé většiny. Co se dneska točí? Dneska se točí buď nějaké imbecilní detektivky, nebo ulice, nebo tady tyhle blbosti, já se teda se na to nedívám, ale to je samá nevěra, tohle se to, jo, nebo ty kriminálky, samé vraždy, prosté slova, a jako za komunisty se točily krásné filmy, to dneska se prostě netočí, jako jo. Ale to je účel, pane Michale, to je účel, to je dělený schválně. No. Jo. Víte, proč se točí takový masakry v televizi, a to já teda taky na to nekoukám, jo, ale vím o tom, že tak, aby si na to lidi zvykli. Lidi si na to zvyknou a pak, když to vidějí na ulici, ve skutečnosti, v reálu, tak jsou z té televize a z těch filmů na to zvyklí a to je přesně cílený na to, aby lidi byli lhostejní, aby si zvykli na násilí. Teď se podívejte, co řekla ta švédská nějaká ministryně, když tam holku zdravotní sestru, která v nadšení šla pomáhat těm bezdomovcům a oni tam znásilnili jich asi 5 chlapů a rozsekali ji na kousky. No, na to si holt musíme zvyknout. A proto točej tyhle ty filmy. Jo, proto, nebo si vemte zpěváky, to jsou všechno satanistický symboly. No. To je úmysl. A dneska, když si byli populární skutečně umělci, když já si vzpomenu na Menšíka, Holcmana, Šimka ze Sobotova a spousty tady těchto herců a podobně, tak to byly fakt Kopecký, to byly kapacity. A dneska jsou idoly hlupáci jednak z YouTube a nebo ženské, co se proslavili tím, že ukazují prdele, když to řeknu s prominutím, jo? Jo. Žádný morální příklad, nic prostě. Ne. A když už jsou nějací herci, tak se angažují, jak tam ta Isová, nebo to Koller a podobní pitomci se tam angažují, bojují za nějaké zájmy, prostě jenom, aby se udělali dobří v té Praze. Je to špatné, jo? A dokonce jsem uslyšel, to vám ještě musím říct, dokonce jsem slyšel názor, protože někde to řešili asi rok zpátky, řešili na samozřejmě Propagandě Plus, čili Český rozhlas Plus, a řešili tam vlastně to, že byl kdysi humor, jako více v televizi,
tak tam nějaký ten antikomunista Běc říkal, že Komanči chtěli, ať se umlátíme smíchem a nevidíme ten teror, který nás tady jako obklopuje, no? Ale já si myslím, že většina lidí teda teror jako rozhodně nezažívala, aspoň v té pozdější fázi jako určitě ne. Takže to nebylo tady. Takhle o tom, to by bylo na další diskuzi, ale o tom, o těch filmech a o těch hercích máte naprostou pravdu, proto taky já ty nové filmy ani nesleduju. A nejvíc, když mám čas většinou sobotu, protože nevysílám, tak se koukáme na CS filmy, dávají starý český filmy, jo, ale ty opravdu pro pamětníky, já nejsem pamětník, to jsou 30. leta, a tam to byli ještě herci, a potom mám taky rád s těmi hereckými matadory, jak jste je jmenoval, Kemmer a všichni, to byli páni herci. Já díky tomu, že jsem dělal tu novinařinu, tak jsem se s mnohými z nich osobně setkal. Můžu vám říct, když jsem jako mladý kluk, ještě elef, dostal příkaz, že to je vyjednané, že mám udělat rozhovor s panem Verichem u něj doma, tak já, když jsem tam šel, říkám, byl jsem mladý kluk, byl mi 20 nebo 21, tak mě se tak klepal hlas, až mi paní Verichová říkala, prosím tebe, mladý, dej si kafe, uklidni se. Teď táta je taky jenom chlap. To je skvělé. Takže... Tak to jste měl silný zážitek. No to mi povídejte. Kdybych 100 let žil, tak si to budu pamatovat. No a to byly kapacity, že? Ano, dneska, ano. Je to tak. A jenom pro mladé, jestli to poslouchají nějací mladí, tak když jsme u těch filmů, tak dneska, když chce někdo natočit film, tak stačí zajít do České televize, říct, že to bude proti komunismu a dostane tolik peněz, kolik bude chtít. Ano, a nebo že to bude na podporu LGBT, anebo jo, BLM. Jo. Ano. Teďka jsem nedávno četl, prosím vás, že oni hodlají Američani natočit film o černém Ježíši Kristu, protože Ježíš Kristus byl černo. No, a zjistí se, já si myslím, že se určitě zjistí, z turínského plátna nebo z něčeho, že tam budou dvě stopy spermátu a že to byl i gay. Ano. Časem. Ano. Nechci se teda rouhat, omlouvám se všem věřícím, že to, že jestli jsem se někoho dotkl tím, ne, ale prostě dneska je taková příšerná doba, že ano, i příšerná, to je možné. Příšerná doba. Tak jo, díky moc. Jo, mějte se pěkně, pane Kapale, pěkný večer. Taky, naschle. Tak já jdu ještě, protože se nám krátí čas. Tak bych tady se podíval ještě na další SMSky. Máte pravdu, pach, můj kandidát na prezidenta je dnes jedině Ivan David, nikoho jiného nevidím. Mně by se, pane Pepo, taky líbil Ivan David, je to moudrý, opravdu moudrý člověk, ale řeknu vám to, a já jsem to už se o to s Ivanem bavil, ten prezident musí být člověk, který je charismatický a Ivan David je skvělý, naprosto nejlepší, skvělý člověk i skvělý politik. Naprosto nejlepší evropský poslanec v historii našeho trvání od roku 2004 v Evropské unii. Ale na prezidenta si myslím, že není ten správný typ. Na prezidenta tam musí být člověk, který, helejte, když přišel Miloš Zeman, v 90. roce, nebo v 89. to bylo v roce, to bylo někdy v prosinci 89. a většina národa ho neznala. A když přišel do sálu, skoro neznámý, kde bylo 500 lidí, a on tam přišel bez fanfára, bych tak řekl, bez upozornění, tak ti lidé zmlkli, protože tam přišla osobnost. Toto musí být prezidentem. Takový člověk. Já ho tady nevidím. Velice dobrý by byl Josef Skála, ale nemá, díky tomu, že je člen KSČM, tak nemá šanci být zvolen. A já se obávám, že ty vlastenci budou mít moc a moc, pane Pepo, ze severu práce dát nějakého solidního kandidáta proti generálu Pavlovi. Ale já zatím takového nevidím. Tak a teď je mu ještě telefonát, jen se mi to podaří. Už se slyšíme, dobrý večer. Ano, dobrý večer.
Pane Kapali, chtěla bych vám říct, velice jsem měla nápad na pana prezidenta, mohl dělat pan Foldyna. Za prvé, má výborný, bych řekla, věk, má zkušenosti z politiky, je to člověk, který má srdce na pravém místě a mimo jiné si myslím, že by hájil správně zájmy nás všech, bez rozdílu, a když se dívá po světě, tak se umí dělat, dívat opravdu spravedlivýma očima. To si myslím já. Pana Skálu bych taky viděla ráda, ale bohužel správně jste to řekl, že ještě je spousta lidí, kteří jako jeho retoriku samozřejmě otevřenou nemají rádi. Bohužel, bohužel. Já se Jardy Foldyny na to zeptám, až tady bude v rádiu. Byla bych ráda. A ještě jednu věc k tomu předřečníkovi, co tam byl, panu Michalovi, musím říct, že nejenom filmy, ale reklama pro děti, když mají maminka jim nabízí nebo mají o něco zájem, projeví jedinými slovem, nebo vlastně mám hlad. Tak kdybych takového něco řekla své mamince, tak buď bych dostala takovou, že by se mě otočila do zádu, anebo by mě řekla, no nedá se nic dělat, tak máš hlad. Prostě slovo, prosím, se úplně vytratilo. Tudíž nemůžeme od dětí chtět nic, když taková reklama se šíří a jsou to věci, na které ty děti občas koukají, že jo. Tak je učíme tomu, co by neměli dělat. A opravdu zhrubla společnost, nevymlouvejme se na pana prezidenta, protože mohu říct, můj spolužák byl ministrem zdravotnictví a když jsem měla dotaz, tehdy, když se měl volit pan prezident, tak mi řekl, že kdyby někdy měl uzavřít smlouvu rukou dáním ze všech těch pohlavárů, kteří tam jsou, tak by to bylo z Miloše. A od té doby volí Miloše Zemana, protože to byl velmi slušný člověk, ten, který mi jako tuto informaci dal, a nemám důvod mu nevěřit. A myslím si, že jsme udělali dobře, že to tak dopadlo. Podle toho, jak jste ho líšila, tak si dokážu tipnout, jestli to nebyl Eduard Zeman. Ne, byl to Bohumil Fischer. Jo, Bohumil Fischer. Protože něco podobného totiž tvrdil i už zesnulý Eduard Zeman. Ano, a on byl velký filozof, byl to teda jako profesor, velmi vzdělaný člověk, byl velmi lidský, velmi vzdělaný, slušný, divili jsme se, že do té politiky šel, jako jeho přátelé, ale on vždycky říkal, že konečně by ta politika měla dostat slušný rámec, bohužel nedožil se toho, je to mrzuté. Přeju krásný večer a děkuji za pořad. Mějte se hezky, nashledanou. Tak, tady se podívám. Poslední SMS-ku vemu. S těmi pasy v autě je to složitější. Kamarád šel v Trabantu přes střechu, kterou jako čahoun vymáčkl a vypadl mimo sloupky, byly napíchané do sedaček, auto solováno. Žene byl upoutaný, jemu konkrétně zachránilo život. Není to černobílé, nikomu zachrání život, že je připoutám, jinde to, že není. Jirka z Pardubic. Pane Jirko, máte naprostou pravdu, ale já právě tvrdím, já se poutám a nedělá mi to problémy. Ale ne proto, že musím, ale protože chci. A tam je ten rozdíl jemný. Mě vadí, když mi někdo něco přikazuje. Jo? To je přece na mém rozhodnutí. Tak a teď máme poslední telefon, už přetahujeme. Tak dobrý večer. Dobrý večer, pane Kopal, tady Petr z Plzně. Já to vezmu taky velice krátce. Filozoficky s váma naprosto souhlasím. Státu by podle mě do toho nemělo vůbec nic co být. A co se říká pás v autě, motorkán a přilba, tak naprosto máte pravdu. Pokud o tom má kdo co mluvit, tak je to ten, kdo kryje vaše zdravotní náklady s vaší léčbou. To znamená spořitel, to znamená pojišťovna. Ano. Ale z technického hlediska je tady obrovský problém. A ten problém začal s tím, když v autě se objevil první airbag. Protože pokud tam nemáte pás za jízdy a jsou odjištěny airbagy, to znamená, že jdete rychlosti, já nevím, na 30 km za hodinu, nabouráte, tak vás zabije airbag. Já jsem čekal, kdy s tím někdo přijde s airbagem. Máte pravdu. Takže jako, tohle to už skončilo, prostě, jak se objevil v autě airbag, tak pokud si tam někdo vrazí šidítko a cvakne ho do té spony toho pásu, to znamená, že ten počítač v tom autě bere, že člověk je připoután, vypne sirénu, odjišťuje airbagy a v tom případě i v takovém nárazu, který byste dřív, já vím, ve Škodovce ve 120 přežil, dejme tomu s nějakým zlomeným žebrem,
tak v současné době končíte. Máte, já jsem čekal, když jsme měli tu debatu, kdo s těma airbagama přijde. Jo, ano, máte pravdu, protože ten airbag by vás zabil, když ty pásy vás tam nepustějí a do toho. Je to tak. No, ale znova říkám, prostě já jsem se bavil spíš o filozofické otázce. Protože Já vám naprosto rozumím, souhlasím. Já si dokonce jsem někde i snad čet nějakou studii, že se ptali pojišťoven, myslím, že to bylo ve státech, jestli mají zavést jako zákonem povinný bezpečnostní třeby na motocykly. Pojišťovny jim řekli, že jim je to úplně jedno, protože s těma silbama se zase bourá ve vyšších rychlostech. Ano, ano, ano. Kdo je někdy na motorce, já nevím, bez přilby 100 km za hodinu, tak ví, jaké je to fučák a většinou ubere plyn. Jo? Takže ty nehody bez té přilby, ano, mají horší následky. No, mají horší hlady, následky, ale, ano. Ale zase jich není tolik, protože ty lidi jezdí pomalejší a opatrnější. No. Když to dneska když se podívej... Když máte na hlavě Šubertku, jedete 200, tak už takový aerodynamický stíčení kolem se, tak vůbec vám to nepřijde. Je to tak. Tak jo. Ale jako jsem chtěl říct prostě posluchačům, že tohle ta debata, jestli pásy, nepásy, tak ta skončila s prvním airbagem a velice důrazně bych jako varoval před tuhle těma obezličkama tím, že tam cvaknu pás polujezdce a podobně, no, protože tak airbagů se potom stávají smrtící na straně. Tak jo, díky, mějte se hezky, dobrou noc. Za večer a užijte si to. Zatím. Díky, naschle. Tak vážení přátelé, to bylo poslední telefonát a poslední dotaz. Tak pořád skončil. Já se s vámi loučím. Pustíme si, protože jsme se bavili teďka o těch nehodách a tak dále, Vicu a jeho písničku nádhernou a já zatím předám vysílání druhému dalšímu studiu Svobodného rádia. A jenom upozorňuji ještě jednou, že zítra od 19 hodin tady bude pan Martin Koller. Dobrou noc.